Nyní přijde na řadu opět skladba v podání Josefa Sochora s názvem Váš dům šel spát, jejímž autorem hudby je Alfons Sindr a poetickým textem ji opatřil Vladimír Dvořák. Tato melodie byla kromě jiného spojena také s televizním seriálem Dům plný písniček Ondřeje Suchého a Jiřího Černého a vypráví nám poeticky o tom, jak milý myslí na svou drahou polovičku i v momentě, kdy s ní není. Pardubický herec Milan Sandhaus v jedné knížce napsal krásnou větu, že vzpomínky jsou jediným rájem, z kterého nemůžeme být vyhnáni. No a já, když vzpomínám na éru kapely Jaroslava Kaila, tak nemohu zapomenout na některé osobnosti, které touto kapelou prošly. Jistě mnozí z vás si pamatují jméno taky pozdějšího kapelníka, dirigenta Františka Bárty, což byl vynikající aranžér, skladatel, ten už je taky nahoře v muzikantském nebi. No pak další vynikající muzikant Jarda Lautner, bratr to Zuzky, který odešel v roce 2005 do muzikantského nebe, byl to první trumpetista Karla Vlacha. No a tak bych mohl dál vzpomínat na ty kamarády a kamarádky, kteří touto kapelou prošli. Musím si taky vzpomenout na jednoho, řekněme, z velikánů, skladatelů Bohouše Vondráčka, který začínal tady v Pardubicích v divadle Stop a on tehdy v té době socialismu dělal takovou muziku, které říkal bez jazzových prvků, ještě s nějakým Augustinem, který dělal texty. Takže tehdy byl poplatný té době, ale pak přišel s Martou Kubišovou do Plzně, z Plzně potom do Prahy, no a jeho písničky jistě znáte, Oh Baby Baby a podobně. Takže ten Vondráček tehdy říkal Jaroslavu Kailovi v těch 60. letech na začátku, že by měl nějak omladit kapelu. Takže ne, že bych byl z té kapely vyhozený, já jsem tehdy přešel k orchestru Mirko Špačka a 20 let jsme hráli v kavárně Grand, možná, že jste tam mnozí chodili. A ve stejném složení jsme přešli do Lázní Bohdaneč v roce 81 a hráli jsme tam 10 let. Takže my jsme vlastně vytvořili jakýsi světový rekord v tom, že 30 let ta malá kapela vydržela pospolu. No a po mně přišla řada dalších výborných zpěváků a zpěvaček. Honza Hrubeš, taky ho zdravíme do nebe, Pepík Windemann, Marie Rásková a další. Takže necháme toho vzpomínání, a protože já jsem tady za ty kmety, takže já jsem si vybral písničky, které jsou mému srdci a doufám i vašemu blízké, takže ty ostatní jsem nechal pro tu mladší generaci, i když třeba My Way a New York jsem natočil s kapelou Felixe Slováčka, ale já jsem si pro vás dneska vybral písničku, kterou si budete jistě moct zpívat se mnou, má název Váš dům šel spát. Váš dům šel spát, vyšlo hvězd jako kvítí, ten dům je hrad, a v něm poklad má. Váš dům šel spát, jenom tvé okno svítí. Já zůstal stát, s oknem rozmlouvám. Ještě nežli půjdu domů, musím se ti přiznat k tomu, že mu tu ze závidím. Vždyť to okno tvoje vidí k tobě do pokoje, když už já tě nevidím. Váš dům šel spát, okno však vyřídí ti, že mám tě rád. A že vzpomínám. Váš
šel spát. Okno však vyřídí ti, mám tolik rád, a že vzpomínám. A že vzpomínám.